to, co bylo vlastní Rafaelovi Šechterovi, jeho nepředstavitelnou tvůrčí energii, v této situaci, kdy lidé neměli co jíst, a on dokázal sestavit sbor už hned na začátku prosinci roku 1941. Zpívali si po večerech, ale neměli noty. A když přijel Gideon Klein do kasáren, tak ho Šechter požádal, aby pro ten sbor zharmonizoval písně. A pač neměli ani notový papír, tak si nalinkovali noty a tam vznikl vlastně první kulturní činnost.